Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 raní a půlnocí. Přeji krásný den. Začínají první listopadové zprávy z regionu ve vysílání televize Film Pro. Nejdříve se podíváme na události 28. října. Připomínal se vznik samostatného státu. V Janovicích vyrazil lampionový průvod a nechyběl ani ohňostroj. Budova střední průmyslové školy v Klatovech byla postavena před 90 lety. Odstartovaly oslavy. Klatovští zahrádkáři moštovali pro děti a představili komunitní zahradu. Závěrečný koncert zakončil letošní mezinárodní festival komorní hudby. Na florbalové utkání přišli fandit žáci základní školy v Čapkově ulici. Ve filmu týdne si připomeneme letošní oslavy hasičů z Kozí. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Magazínu můžete sledovat Rychlé rady pro zahrady. Tato část je jakoby jiná technologie založení té zahrady. Máme tady teda izolační vrstvu, což je nějaká PVC folie. Pak tady máme vrstvu Getexu, na tom je nopová folie, ta nám tady vlastně jakoby drží vlhko a pod tím vším je vrstvička keramzitu, aby nám to odvádělo vlhkost, protože když zimě bude třeba hodně pršet, jo, bude nějaký deštivý rok, tak ty rozchodničky by to nedobře nesly a mohly by nám zahnívat. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. Ve filmu z archivu se vydáme o 10 let nazpět na představení divadla ze Sušice. No, tak co máš na jazyku, no? Co? Nic, kníže, nemáš jazyk. No to? No, tož pak si zapomněl, že náš milý vynálezce Okov Rakev je němý? Opravdu? No? Já si vždycky myslel, že je hluchý. Ne. Proč jsi mi to neřekl, chlapče? Že nemáš jazyk, no? Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. Pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.